Ahoj lidi, vítám vás u hry Spin Tires na kanále Ultra Medmort. Hra spočívá v tom, že jedete lesem a máte převážet dříví. Je to prostě nejlepší simulátor bahna, teď nevím, 2014 nebo 15. No to je jedno, dnes jedná to. Hra je od ruských vývojářů a prostě spočívá to v tom, že máte převést prostě dříví z jednoho konce mapy na druhý konec mapy. Ono se vám řekne, vezmi dříví a převez ho, viď? Jenomže co takhle to vzít rozbahněným lesem, vodou a tak podobně. Všude vám tady překáží stromy, musíte jet všude opatrně. Což se mě teď moc nepodařilo. Já jsem se seknul, takže vezmeme tam lano, vytáhneme se. Zkusíme to ještě jednou. No ale šlo to. Zkusíme přetáhnout přes tady ten stromeček. Ty jo. Tady se odpoutám a zkusíme to vyjet. Na takovou tu polní cestičku. Je pár stromečků. Tak to asi nebyl nejlepší nápad. Projdu tady mezi těma dvěma stromama. Zkusím. Jinak omlouvám se, že nezačínám od začátku, ale já už to nahrávám asi po 6. a prostě jsem na to neměl nervy začínat pořád od začátku, takže jedeme asi od půlky, no. Máme si ruční brzdu. Tak, asi se zapřáhnu tady za ten strom. Cítneme ruční brzdu. Vytáhnu. Ne, já se hrabu. Ale já se nechci hrabat. Mně překáží strom. Je tam. Musíme jakoby... Počkaj. Odepneme lano, dáme si ho pryč. Tím si tohle, tak. A teď končku a to jsem si pomohl. To jsem si nepomohl vlastně vůbec. Zkusíme to tady. Vypneme ruční brzdu. Hejbu se. A teď navrhu. Vezmeme se sem. Tak, táhnem. Tak, odpojíme a jedem. Hled jedna. Takže to nebyl úplně nejlepší nápad. Zkusíme to jinak. No, výborně jsme to objeli. Akorát jsem se tady sekl o ten další. A když vycouvám, tak se chytím zase o tom, co jsem se chytil před chvílí. Takže asi se zachytíme sem. Tady se vytáhneme. Tahej. Zkusíme to tady za ten, že nás vytáhne možná ještě líp. Ještě kousek. Diferenciál. Ale hejbu se. Si budu se trošku vycouvat.
Tak, ještě jinak trošku. Zkusíme to úplně jinak. No, no. Jsme se otočili. A teď, kdybych měl jít sem, tak bychom se pomalinku, ale jistě měli vykyňkovat nějak. Jeď, jeď, jeď. Jak to tady vypadá? Jak jsme tam moc šprajclí, už skoro vůbec nevypíka. To zlomíš. Za normálních okolností by ten strom úplně uhnul. Ale ne, my hrajeme Spintires, takže nemůže uhnout. Prostě šel by úplně stranou. Zkusíme to sem. Když se teď vytáhneme. A teď se vytáhnu tady. A rozjedu se přitom. Tak jsme si pořád šprajcli o tady ten strom. Strom jedna blbá. Co? Co? Pojď. Táhni. Co kdybychom to dali úplně do strany? Jo, jo, vidíte to? A je to. A tam to vymysleli. Tak, teď to jenom správně nasměrovat na tu cestu. Což taky bude pěkný problém. Protože tady žádná cesta není, tím to začíná asi. Počkej, tady mezi těma stranama to projedu. No, to projedu. To neprojedu. Takže se vycouvám a pojedu tady. Tady. Ne, zase jsem se sekl o tu tlustou kládu v kraji. Ne, o tu na tom voze. Aby jsme si rozuměli. No, to snad necouvá. Je snad diferenciál. A teď? Kupředu. Jeď, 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 jeď. Tam je voda! Do pytle. Zapneme si ruční leptu. Zkusíme se vytáhnout tady za ten strom. Pomůže nám to nějak? Ne. A když jsme se chtěli... Aha, tak jen nám to asi moc nepomůže. Vypneme si ruční brzdu. Žádný jiný strom mi tady moc asi už nepomůže, co? Můžeš mi třeba ty stromečku? A ty zas? No já potřebuji jet dopředu. Jeď! Počkej, jak to vypadá tam vzadu? Aha, zadní náprava je úplně... Takže teď už se musím jenom vytáhnout. Nic lepšího tady není na práci? To mi nepomůže. Půjdu spíš do strany, já potřebuji na druhou. No, to se tam zase šprajcnu na ten strom. Ale. No výborně. Počkej, zrušíme si tohle, teď se otočíme kameru. A jsme pořád zaklíněný. Ale už jsme se šoupli. Takže by mělo jít vlastně tohle. Táhnout a jet. Jo, jsme venku. Ne, já už zase zapadám. Já jsem zapad. A už tady žádný jiný strom není. Nebo pořád tady žádný jiný strom není. Ještě tak daleko.
Tak asi tady bych to nějak ukončil, takže děkuji, že jste se podívali tady na to video a dejte po případě like, koment, odběr a budu se těšit na příště, tak ahoj.